Takže ahoj, tam vás další chvilky. A dneska tu mám Áďu. Čau, protože já jdu na sosu. A Emma s námi nejde. A ani Áďa taky ne. Emma! Buď na videjku. Mají brusle, jak jste si mohli předat. Brum. Áďa má dobrý styl. A Emma se hrabala asi někde v popelnici, že má hubu pod čokoládou. No a takže tenhle krátký vlog. Fuj, já se hodil na zem. Bude takovou končit? Fakt. Emma fakt brm. Emma, ukaž se taky na video. Co je? Teď někdo volá, vole. Jdeme se hejzlnout. Já chci hejzlnout, dejte mi hejzlnout, všichni. Hejzlnout? No. Hejzlnout? To je snickerská. Donut. Hajzl donut. Hajzl donut. Vykopaný v hajzlu. Vanda, víš, že to natáčíš? To se stříháš. Nevím. Já se nesestříhám. Ty to nesestříháš? Ne, já se rovnou na YouTube. Jo, tak zatím. Takže to je slza část první. A čau.